Čauky lidi, začínáme pravidelné pondělné hlášení a prosím vás, tentokrát je to jubilejné, desáté, takže pojďme si připít mlékem z mého koncernu, mým mlékem, čili olmým mlékem. Nic tvrdšího bohužel nevyrábím zatím, pouze tvrdé lockdowné. Prosím vás, co se za těch 10 dílů změnilo? Tak naštěstí nic, máme tady virus, máme tady opatření, máme tady mě, takže na to jsme zvyklí a je to stabilita. Prosím vás, objevily se ovšem živé informace o nestabilitě naší vlády, že chce mu daně vyměnit blatného. Prosím vás, není to pravda? Možná se to objevilo proto, že televize Nová začíná ve strakouce natáčet novou zábavnou show Česko hledá ministra. Prosím vás, ale s tím já nemám nic společného. S chodou okolností jsem tedy koordinátorem této show, ale prosím vás, já jsem tady v této republice koordinátorem všeho a za nic nemůžu. Takže to není pravda. Není pravda ani to, že jsem Blatnému poslal vytýkací dopis. Prosím vás, není to pravda. Já jsem zjistil, že pan Blatný víceméně není doktor. On je spíše pacient. Takže dostal ode mě uklidňující obrázek myslím, že tento, myslím, že si to užil. E, prosím vás, jsou zkrátka tři typy odborníků. E, jsou dobré odborníci, e, odborníci špatný a potom blatný. To samé platí i panu ministrovi vnitra, panu Hamáčkovi, který ví úplně všetko o chalupách, prosím vás. Takže on ví, že z chalupy odjet můžete, ale vrátit se už nemůžete, abyste nenakazili květiné nebo stromy. A tentokrát nepomůžou ani roušky, které pan Hamáček nazizuje nosit i mezi stromy. Není to tak v žádném případě, že by došlo k nějakému omezení Pohybu mozkových buněk, pana Hamáčka, prosím vás. Samozřejmě není to ideální. Já mám ideální představu o vládě, o jejím obsazení, například ministr školství Andrej Babiš, nebo ministr financí to je vynikající odborník, inženýr Andrej Babiš. Nebo tady máme ministr vnitra. Andrej Babiš. Takže prosím vás, mám odborníky, ale bohužel klonovat se nemůžu. Prý to není etické. Každopádně by to bylo praktické. Bohužel u nás máme jenom poklonování. Ale aspoň to. Aspoň to, že máme. Prosím vás, a uvažujem teď o spolupráci s Pavlem Novotným, který byl odporně vyhozen odejít z ODS. Špinavé a trapné, takže eh, angažujem ho možná, protože dávám šanci všem, který něco umí a pan Novotný má specializaci mluvič, takže by mohl dělat mluvčího. E, mě občas vyčítají, že mám jako špatnou výslovnost, že mám špatnou češtinu, nebo češtinu, chcete-li, nevím, to není důležité. Prostě pan Novotný by mohl být dobrým mluvičem, e, mohl by v tom slova žářit češtinu má krásnou, květnatou, roušky uznává, takže by ani neprskal. E, Ovšem i na novotného se vztahuje výzva, kterou jsem dal vám všem, že e, musíte vy schudnout. To je velmi důležité kvůli koronaviru, abychom ten virus e, oslabili, že musíte schudnout. Já naštěstí nemusím, ale vy česi... Tak prosím vás, teď mi tady prcha ukazuje, že jedná se o zhubnutě. Takže není to chudnutě, prosím tě, Marku, tak novosti by to vyprsklo dávno, vzpomínutě. Takže jedná se o zhubnutě, e, abychom oslavili, ne oslavili, oslabili ten virus, nebudeme ho oslavovat. Abychom oslabili tento virus, e, když budeme robit testy na covid, tak budete se aj vážit. A dostanete kód tučnosti a podle toho budete mít obmezený e, přísun potravin, třeba jenom na zboží z mého koncerna. Takže musíme ten virus trošku oslabit. Nevztahuje se to na vládu, prosím vás, protože to bychom byli o Šilerovou, Maláčovou a Hamáčka chudší, neboli hubenější. Nemůžeme si to dovolit. Prosím vás, na závěr, pojďme na fotbal, teda ne fyzicky, ale prosím vás, fyzicky byl napaden, hráč slavie, koudela. Mimochodem, si všimněte, že to říkám správně česky, takže ne, aby si někdo utahoval zase země. Měl vlastně Koudela ze slávie a byl napaden, prosím vás, komárem. Nebo hra, hráčem, koma, kamárem, prosím vás, kamárem, že údajně tento český hráč Koudela mu něco jakože pošeptal, něco rasistické. Není to pravda. Prosím vás, podle mých informací mu zašeptal do ouška, eh, volím babiše. Takže nic rasového a kvůli tomu byl zrasovaný posléze koudela. Takže to Hamáček musí vyšetřit. Protože aby to nevypadalo, že volit babiše je nějaký faul. Takže to neuznáváme. Zrasování koudely kvůli mně. Mějte krásné velikonoce, testujte se nám ve velkém i v malých firmách, prosím vás, a ubyde covidu. Stejně tak, akoli se budete pravidelně a hodně vážit, tak ubyde váhy a schudněte. A teda zhubnete, samozřejmě. Tak čau lidi.